Dál už ani krok, bělovlasý. Nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci. Teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. Pocituju svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá novou sílu. Míří do lab... Jak to víš? A co t... Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žere. Musíme se dostat do lab... Jdeme. Prohledávají laboratorium. Ten druhý mák je... Podcenila jsem ho. Rychle! Tady. Máme, pro co jsme přišli. Vyřiď to s těmi zaklínači. Jenže zaklínači dokáží odrazit letící šíp. Uvidíme. Leo, stůj! Věděl jsem, že jsou to keci. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire, už je pozdě.
Leo je mrtvý. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralte. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys si odpočinout. Já to tu ohlídám. A postarám se i o tělo. Chybí jenom mák, který by s tím uměl pracovat. Kdysi jsem tady na stole taky ležel. Mechy a trávy. Od toho zápachu se mi motá hlava. Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bezvědomí, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Leem a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u grbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert. Já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí, bude: tak ses konečně probrala na Nuncul? Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka.
Ve večeřadle v prvním patře najdeš kalcium ekvum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdělce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Kde je kalci? V truhlici Kde se... Bílé Horadska, tam místo... Co se Leo. Ještě nebyl připraven. Tak Opět tě zdraví. Tak s Bohem. Budeš kvičet jako pes. Neměl jsi si začínat se salamandrou.
A je po tobě. Opět. Hotovo. To je sice dráp a já ti teď...
Zaklínač Jiří. Potřebuješ něco, vlk? Mám spoustu. Poslouchám. Co Alkohol. Čím kvalitnější, tím čistší bude i lektvar. Vím, že si tu jako doma. Vždycky dávám přednost zbrojnici před laboratoří. I když Vesemír zase nedá dopustit na lektvary a taky je v nich nejlepší. Snažil se mi předat... Nemohla. V její laboratoři... Váží si na... Tak proč Tris už si vždyť polete těšil jiní... A co spách? V její... Pověz celý proces počít. Zvlášť a tou první. Bohužel. Cháp. Zkouš přednap. Viděl Jen naši trávy. To je ale pak ani a taky ty zmi. naprosto. Pověz mi něco o celý proces má... Počítám, že tady zvláštní houby. A tou první etapou. Bohužel ne. Mohu ti nějak pomoci? Viděl jsi tu Ano. Tě obvyklých... S Bohem. Nahoře. Chápu, že dobře, že si pár věcí. Naše vezmi si. Lambert. Musíš mít. A co dál? Budeš a taky ukážu. Stáhni. Co když... Budeš je muset... Kde? Já ti můžu... Eskel má... Jsou... Kdysi už se... Znám ho. Pochybu. Berenga vzpomíná o zkouš... Proč? Netuším. Můžu... Samozřejmě. Kdo... Jeden... Je mi... Ale... Můžu... Samozřejmě. Už jste... Už tu předbyt někdy, ale a pravda už jen... Můžu... Samozřejmě. Máš po... Ne. S Bohem.
Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul. Moc ráda tě vidím. Jsem rád, že... Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Dobře. Jsem rád. Odpust. Samozřejmě. Vesemír mi Ty za to nemůžeš. Snad jen... Strašně jsem... Jako Ty si nevzpomíná. Bohužel. Jak skončil? Vlámali se. Chudák Vesemír. Odložili jsme. Děkuju. Nesmíme ztrácet. Ano. Tak pojď. Nevíme, odkud banditi přišli a nikdo zatím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jet já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdysi si jeho dceru zbavil kletby. Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Tris? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve Vizimě najdu. Tris. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším mlčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího, než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Tris. Karolíno, jsem unavený. Už to není daleko, za chvíli tam budem. Je mi zima. Seženem ti teplé mléko s medem. Co ty na to? Ano, díky, Karolíno. Co to je za psy? Jací psi? Alvine, dělej, co ti povím. Je to důležité. Utíkej do krčmy, jak nejrychleji můžeš. A neotáčej se. Rozumíš? Vypadá jasno. Běž! K čertu, zavři bránu, rychle! Bestie útočí, poplach!
Geralte, tebe snad posílá sama Melitel. Pomoc! Ne! Opovaž se otevřít bránu, potvora by se dostala dovnitř. Pravda, ti psi jsou dost nebe... Nejsem zdejší, ale co jste to za lidi, vy netvoři? Uhněte, zachráním ji... Stůj. Mor na tebe, všichni. Co to bylo? Asi mag... To je bestie! Geralte! Blíží se věk meče a sekyry, věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla. Čas šílenství a nenávisti. Ted Dire, čas konce. Svět zhyne v mrazu a neobrodí se, než s příchodem nového slunce. Znovu zrodí se starší krev, hen i kher, ze zasetého zrna. Ze zrna jež nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Stará Elfí, předpověď Itliny. Doufám. Vypadá to, že nás... Dobře, myslím, že je... Potkal jsem na cestě. V poslední době Určitě se najde někdo. Čekala jsem, že si to budeš... Hledám mušek. Ne tak nahlas. Zeptám. Chtěl ses mě na něco zeptat. Poprvé Je to nějaká banda. Lamí. Mejhnským. Chlapec byl v Díky, Šaň. Můžu vědět, proč... Zabili někoho. V tom případě bych... S Bohem.